Thunder Force V Perfect System je hra na PlayStation. Předpokládám, že to bude něco s letadlama. Asi arkádovýho. Má to asi 300 něco mega. Takže jako je průměr. Nečekám tam žádný velký filmy. A začíná to filmem. To už ale znám, takhle mě nalákají na začátku vždycky nějakým filmečkem a na konci je nic. No, zatím jenom titulky, ale... Co to je? Něco ve vesmíru. Asi. Co ty šutry tam u té stanice? Jako normální, jo. A nebezpečný. Abych jim zase radil. No, štěch tam je. Jo, takže těch 300 mega bude film úvodní a 30 mega bude nějaká 2D hra. To by bylo ale dobrý, kdyby byla 2D, nějaká střílečka. Se obávám, že nebude. Trošku zničená země. A tady nasednu já a všechno zachráním. Ježišmarja, co to bylo? Jsem nebyl, já doufám. Nějaký chaotický to intro teda. Tyhle ty letadla to vůbec není poznat, kde to má předek, spodek, co to je. Teď jsem viděl kabinu a ta vypadala jako z MechWarriora 4, myslím, nebo co jsem to hrál na PlayStationu taky před časem. Taková vošklivá šišata. No, takže vůbec nic, jako nevím, co to bude ještě za hru. Zmáčknu start, podívám se na volby. Tady mi najede nějaký Linux. Dlouhý najetí. Konfigurace, se podíváme, co se tady dělá. Aha, se nepodíváme, já myslím, že to ovládání. Level normal, hard, training, necháme normal. Připojení 3.3, 0.3, 2.3, 1, 0.3, dáme si 3. V okno, disp. Co to znamená? Ale dole se něco mění. A to je jenom asi na efekt. Displacement určitě. To bude nějaký házení oknem, když mě něco trefí asi. Okno typ. Typ okna. Tamhle dole se počkat. Tamhle dole. Typ A, typ B, typ C. To je nějaká formace. Nějaká dost divná teda. Co to? No tam teda nechám radši to první. Rychlost loděj 50%. Necháme. Zvuk stereo, muzika, nějaký tyhle zvuky, takže jdu zpátky, nevím čím, asi trouhelníkem. Config 2. Teď můžu načítat, automatický safe není, vibrace mě nezajímají, zpátky trouhelník. Tady mi to ukazovalo trouhelník a tady ne. Taky, ale strašně dlouze to bliká, takže to nevidím. Tak, tady se nastavují tlačítka. Tak teď konečně... Počkat. Asi nemůžu nastavit zatím. Se podívám teda. Střílení X. Arms change. Výměna ruky. Levý je R1. R2. Levý ruky. Pravý tlačítko. Jo. Což je. Dobře. Twin shot, back shot, wave, to tam prostě nemám. To asi seberu, ale používat to nebudu. Over weapon, čtvereček, to nevím co. Ship speed, kolečko. A window displacement, asi. Trouhelník. A když si dá něco jiného. Tak tady to má různý střely.
Tak když si dám ovládání jedna, tak nemůžu mít jiný střely. Co se dělají nějak sami, no. No tak necháme to takhle. Zvuky. No ježišmarja. Equalizer, nějaký promakaný. To jdu radši pryč. Informace. Jak dlouho jsem hrál, to vypadá na nějakou arkádu. Kolikrát jsem hrál? Clear, jo. To nevím, kolikrát jsem to dohrál. Jak dlouho jsem byl v menu? 4 minuty už. A jak dlouho to bylo zaplý. Tak, tady nějaké hodnocení. Jasně, skóre. Potom nic. Tak, vypneme Linux a jdu se podívat, že tady nějaký digitální zobrazovač. To vypadá jako video. Stage boss data. Nic, ale víme, že je tam 7 stage, 7 levelů. Grafika. Nějaká tady je. Zobrazíme si první grafiku. Fuj. To je ta ošklivá šatá kabina. To se mi nelíbí. Co tohle? Něco? Tohle je to divný, co jsem myslel, že jsem asi já. Tady je zase to samý z druhé strany. Tohle vypadá hezky. Ačkoliv tam není nic vidět. Tady je zase z jiné strany. Letí někam. Tady je nějaký logo, dost zubatý a dvoubarevný. A dál nic, jo. Jo, to jsem přesně čekal, že to budu muset odemknout v nějakých levelech. No já bych tady sice radši odemykal videa, no, ale v obrázky jako nic moc o ničem. Jeden třikrát z jednoho, nebo jeden ze třech úhlů. No, to je všechno. A text, jo, no to mě nebude zajímat text. Prolog. Bude to video, ne? Ne. Když to můžu přečíst. Oxygen. Jo. Nějaký klima s kyslíkem. Tak to všechno jsem si o tom přečet. Glosář. Ten je moc dlouhý, ten číst nebudu. Report tady není. Tak to je všechno a můžu konečně hrát. Dáme si teda start. Každá volba tady spouští nový Linux. Takže si můžu vybrat, co chci. Jo. 1, 2 nebo 3. Takže samozřejmě dáme si první. Starý město, který bylo potopeno asi po prvním boji s nějakým Guardian, to je ten, co někde něco chrání, s nějakým chráničem. Level 2 je dřevo. Zajímavý. Aha, to je nějaký les, zóna lesa, kde chránič experimentoval na živých bytostech. A třetí je lidská cesta. Multilevelový, multiúrovňový město, které bylo, začalo být vystavováno, stavěno. A dáme si tady to první, co to... Jo takhle, to já si vyberu všechny tři, akorát si vyberu, která bude první, druhá, třetí. Tak druhý si dáme les a třetí si musíme dát to třetí. Jo. Zajímavý. Jo, to je to potopené město. To jsem já. A opravdu je to letadlovka. Je? Sice 3D. To jsem ani nedoufal, že bude. Ale to je něco jest, to se beru. Už takový velký na mě jde. Co to je? Hunter nějaký? Přes něj nevidím. Tady něco bylo. No, teď jsem pod vodou asi. Nějaký motýly. Nebezpečí. Já už myslel, že mě sežral teda. To bylo nějaký hodný na mě. Au, teď už mě sežral opravdu. On jde asi po mně. Já myslel, že chodí náhodně. Čekat, co kdybych hodil něco? Oho. No jo, tady je moc informací. Tamhle nahoře čtu Twin Shot. Takže jsem si chtěl něco vzít, ono mi to asi uteklo. Tady mi něco dává. Free range. Nějaký žíněnky tady. Tamhle mi nes něco, já jsem ho tam nechal, sakra. Jau? Tady mě zabíjí věci, ani nevím co.
No, dobrý, jo. Zase ze zadu, jo. Já si z toho zblázním. Co to je zase za hru? Proč všichni? Neměl jsem se nějak otočit? Asi jo. Asi jsem se měl otočit. To jsem ještě nestihl ani stihnout. Bylo toho na mě nějak moc. Tak to bylo rychlý teda. Připojím se, protože jsem se nikam nedostal. To startování by bylo delší než celá hra, co jsem hrál. Teď jsem čekal, že bude video, ono nic. Tak, nejdřív bych vyzkoušel třeba kolečko. Já mám od začátku twin shot, dvojitý střely. No, kolečko je měna rychlosti. Jasný. Trouhelník vyhodí tady to, co mě tam otravovalo a překáželo, to je dobře. No, ale já tady nemám. Počkat. Změnění té ruky. R1. R2. Jo? Něco se tady stalo. Já to nestíhám. No teďka mě sežral doopravdy, ale. On jde opravdu po mně. Já jsem sejmul. Šmrá, tady. Předtím jsem si nevšiml teda, že tam bylo nějaký neúčinný. Já si vemu tohleto. Free range. Co tady můžu přepínat teda? A teďka si můžu přepínat. Já jsem předtím asi neměl žádný zbraně, že jsem si tím L1 nemohl přepínat. Tím si asi přepínám sem a tím druhým tam ty zbraně. Kolíčky, tohleto, zpátečky, jasný. Takže dám si zpátečky. No, tak už to začínám chápat. Teďka dává smysl, že lítají ze zadu, i když taky pořád to nemám rád. Ale když si můžu otočit střelivo, tak aspoň se s tím dá něco dělat. Co to? Jaký zásek? To bude asi boss. Musím mám jako tohle to všechno přečíst, jo. Nějaký speciální člun? Co to? To není člun. A mi to nestřílí? Hej? Já tady mám nějaký... Co jsem si... Já jsem si přepnul nějaký divný zbraně a neumím je ovládat. Tohle to jsou naváděčky. Ty budou asi slabý. Ale koukám, že mě to asi vadit nebude. Jestli on bude takhle hodnej. Tak ho tady umlátím. Nebude hodnej. Tady něco vymýšlí, co to je. Už by mohl zase opakovat to, co dělal na začátku. To bylo takový bezpečný. Ne, nebude. Já furt něco novýho. Ježiš. To přežil. Teď to bude opakovat. Ne, nebude. To jsou hezký střely. Akorát, že mě to asi brzo zabije. Ty malí mě asi nezabijou. Tady bych si vzal jinou zbraní. Ale bude asi účinnější. Cipnul. Ani nevyzkoušel všechno. Tam tu poslední zbraň speciální za... Já se ještě hejbu. Zaměřovací jsem ani nevyzkoušel. To nějak mířilo za mě. Počkat, to bych mohl asi... Nemohl. Nemůžu střílet. Ještě něco se děje. Ještě furt to ovládám. No jo, on ještě žije. Tak teď mám tu zaměřovací. Dozadu. Teďka hodím bombu. Já nevím, jak se s tím zachází. Já chci něco jiného aspoň, co střílí. Šmrá. Dobrý. Já musím mít asi tohle, protože nevím. Nevím, co je účinnější. Ty naváděčky mi přijdou dobrý, ale zdá se mi, že jsou málo účinný. A tohle taky bych řekl, že bude málo účinný. No, to jsem přesně čekal, že mě brzo něco sejme. Au. Už to nesmí vybrat ani. Tohle to sakra. Nějaký range. Jasně, nějakou vzdálenost. Si tady volím. Já si to nevolím. A hele. No takhle, když nestřílím. Teď jsem si navolil. Jau. No zrovna jsem se s tím naučil zacházet. To aspoň mířit teda. Nevím, jak se s tím střílí. Pilot error. Takže já když... A když to mám a nestřílím, tak s tím můžu zaměřovat. A ono to míří vždycky v opačným směrem, než já letím. A potom se s tím něco dělá. Jo, se připojím do prvního levelu na začátek, no. Ne, jak se to vyhazuje takhle. Abych tady něco viděl, tohle si vemu. A to mám tu kouli u sebe.
Mám ještě nějakou, jo, mám zbraň. No, mi to dá tu kouli a zároveň zbraň, jo. Tohle to je co? Hunter. No to mi dalo taky zbraň. Tak já nevím, jaký je v tom rozdíl. Všechno mi něco dává. Ranger, Ranger, Ranger. Tokrát mě nesežereš. Nesežral. Já furt nevím, jestli on opravdu jde po mně, nebo je to jenom celou dobu náhoda. Je to takový divný. Mně přijde jako skoro, že já utíkám přesně tam, kam on jede. Co to je, to, že to jsem prostřelil a nechcíplo to? Free range. Jo, teď to mám. A chcíplo. No, on je zaměřený. A co? Zase nějaký nebezpečí. Já to nevyzkouším. No to nemám teďka. No. Čekat, tohle bych si chtěl vzít. Je, já tady můžu zajít do vody. To je dobrý. Sice ta voda je taková divná, ale... Ale dobrý. Je to sem. Tak, mám to? Nemám, sakra. Tady bych si to mohl tak naučit trošku možná. On tam má v zbraně. On má asi 6 zbraní. Ten nepřítel. Zajímavý příchod na scénu teda. No teďka já nemám tenhle ten zaměřovač, no. Ale on je zaměřený, on je nějak zaměřený. On mi plácnul. Au. On je zaměřený, já nemám tu zaměřovací zbraň, tak já nevím. Kdyby to byla obyčejná střílečka, tak tady neřeším žádný takovýhle složitý věci. A už jsem dávno u konce hry. A takhle se tady učím jenom mířit s touhle speciální zbraní. A to se naučím teda časem, normálně, teďka o sejmu. Taky by mě ještě zajímalo, která ta zbraň bude asi... Tady to je dost nepříjemný, která bude nejsilnější. Protože oni jsou vzadu, zase klasicky, kde nejdou trefit a nic nedělají. A pak přiletějí dopředu a já už nevím, kdy už mě zabíjejí a kdy ještě jsou v bezpečí. Tak, teď jsem pod vodou. Zkusím jinou zbrání. Co když půjdu teďka dopředu? No jde po mně, je to jasný. Jdu tady doprostřed. Teď už mi to nikdo nevymluví. Opravdu jde vždycky po mně. Jo, si navádečky, ty to tady zametou. S těma by to šlo nejlíp. Ježiši. Jo, tak proto to chcíplo předtím. Jsem měl navádečky a ono je to sejmulo. Nějaký lítající Titanic. Jo, já jsem vlastně podvodil, takže to nebude lítající. Hele, jaký dejte ten štít? Hele, nějaký štít mám kolem sebe. On je to asi zaměří jako ty navádečky. To jsem, teď jsem nabušenej. Backshot, level 2. O. No, ono asi, když se to zaměří, tak to střílí, tak já se to zamířím dopředu. Teď jsem na to zvědavý. Level 3. Ale ono to střílí, až když na něco zamířím. Takhle na prázdno ne. Jenom tím zalokuju to střílení, když držím. Teď se ukaž. Tě rozpálím levelem 3. No jako... Nějak to na něj šahá. A zabíjí ho to. Vypadá to, že jo? No jo. Ono to vypadá, že to nic nedělá, jenom že to na něj šahá, ale ono to vraždí. A hodně rychle teda. On si ani nevystřelil. Počkat, já se tady ještě hejbu. Myslel, že mi to spadne na hlavu. Byla jeho hlava. Ještě to je jeho hlava. Ne, to není hlava. To je furt nějak celý von. Sice se rozpát, ale furt tady je. Bude házet tyhle hezký střely a mě to sejme. Já bych to měl dát nějak šikmo nahoru, abych nemusel furt přímo proti němu. Ale tu hej, tohle je nejlepší zbraň. Sice se s ní blbě míří. Ale je silná jako blázen. Jak to, že tam mám vpravo nějakou vodu? Byl nějaký kas? Dřevo, teď jsem v tom lese. To se mi bude líbit určitě.
Dej to sem, mám fakt level 3 jenom. To je takový blesky. Jak to vošáhne vždycky a hned je po nich. No pojďte. Cukni. Lezou nějak jako blbě. Až ke mně úplně. Tohle je masivní zbraň. Se přesto není nic vidět. Doufám, že mě nikdo nezabije zezadu. Co to je, Ježiši? Já jsem někde pod korunama stromu. Já nic nevidím. Já nic nevidím. Měl jsem asi použít naváděčky. Co je zase tohleto? Nějaká mechanická opice, nebo co? To je nějaký Tarzan. No, jde mu to sestřelit, takže ten stej může blbnout jak chce, ale nesmí mě přejet. Wave. Ale jako úplně nechci, ale já bych potřeboval tyhle rangeovky, no. Opice už hoří. Co to jsou nějaký houby? Je. Tak. Měl bych vyzkoušet ty jiný zbraně. Mám nalevelený. Můžu zkusit. Vádičky. Aha, jsem se ani nevšiml, že to je něco pode mnou. Ještě jsem je použil. Kdo ví, co to dělá? To je nějaký tvrdý. Co je? Něco mě sejmulo, vůbec nevím co. Šutry tady. No to flusá nějaký blbosti, až ti padají na hlavu. Sakra. Začíná to tady být nějaký hustý. Já jsem si měl nechat tamto zaměřování. Mám to ještě. Nemám. Tak to jsem háji. Ať zničím tohle. Nějaký danger zase zezadu. Je zase nějaký zelený slizy. Tohle je velký sliz. Tady to přede mnou. A hodím bombu. Jsem úplně zapomněl, že mám nějaký bomby. Co to je zase? Zase nějaká opice divná. To je spíš nějaká žaba. To je ploštice. Potřebuji zabít tak. Tam jsou nějaký blbý slizy mi padaly na hlavu. Já potřebuji ty zbraně moje oblíbený. Oni mi je nedají. Ty byly tak vzácný a já jsem je nepoužil. Přepnul jsem je na něco jiného. To je šílený. Co to je pro boha? Já nechci být takhle u kraje úplně. No tomu se nemůžu v životě vyhnout. Twin shot. Back shot. Wave. Hele, to je něco novýho. Ještě podívám, jestli mám něco, nemám. Tak zpátky přepnu. Já můžu jet za obraz, ještě nejsem ve hře. Nestřílí to. Tak to je nějakou tou vlnou. On má taky nějaký vlny. Teď mu trefuju dvě věci najednou. Au, on mě nabral. Já jsem mu uhnul tý pazouře dole a on dělal takovýhle speciální chmat. Tak to je masakrozní hra tohleto teda. No tak teď už se nepřipojím. Jsem na první, no. Když tam nikdo není, to je jasný. Ne, počkat, zkusím start. Než tady hledat nějaký end. Aha. Oni tam jsou? Já jsem opravdu na prvním. Znova. Teď jakmile si vemu ty laserové zbraně, tak se jich už nevzdám. Ještě bych si mohl dát lehčí obtížnost, ale to ještě počkám. A spíš mi přijde, že občas chcípnu úplně tak, že jako nevím, co mě zabilo. Ale nevím teda, jestli bych si neměl dát ten druhý level radši. Počkat, ne. První už známe, takže začnu, já chci zpátky. Začnu tím dřevěným. A pak asi tím posledním, no. Abych si všechny prohlíd a pak už věděl, co mě bude čekat. Takže, dejte mi pořádný zbraně, já si to asi takhle vyhodím zase, abych tady měl přehledný místo. Tady mi lítali před čumák úplně, nepříjemně, to bylo asi oni. Jo, jsou oni. Otázka, jestli lítají vždycky před čumáka, nebo když budu tady. Ne, tak oni lítají pořád na to samé místo. Ale aspoň ne do mě, když jsem úplně u kraje obrazu.
Já se u toho kraje obrazu stejně necítím bezpečně. A tohle je taky blbý, to je vlastně jako plošinovka, nebo plošinovka, jako 2D hra. Ale oni lítají z toho třetího rozměru. Už bych mohl nějakou lepší zbraň. Bopičák mě plácnul jednu a je po mně, no tak to je blbý. No protože... Teďka asi jen tak nedostanu, no. Wave? No vlastně, ty zakuklený věci mě dostali. Oni tady umlátí opičák normálně. No. Já nevím, jestli to mám všechno ničit, nebo se tomu vyhejbat. Ale on asi chcípnul sám, to přece neříkejte, že jsem ho zabil. Strašně tvrdý tady ty věci, co to tam dole? Jo, ono to spadne a takhle to... Práší ještě potom. Já myslel, že tam něco střílelo samo. A tak to bylo rychlý teda. Tak tady jsem zase nevěděl, která bije. Opičák teda byl zlej, no, nevím, jak to, že minule mě nezabil. Jako je hrozně široký, se rozmáchne a trefí mě všude. To teda nevím, jak se mu vyhnu. Mějte se tohle. To znamená krav, znamená koule. A nebo to znamená ta zbraň. Se podívám tady. Ne, to je backshot. Dopadně sebral jsem krav a mám tu kouli. A backshoty. Tak nevím, jak to přesně funguje, ale... Co se tady otravuje? No, a tady bych byl v bezpečí, že oni přiletějí. Jenom navádičky třeba, jsem to moc nesebral ještě. Tady bude v opice. Se tak jako bojím. Šáhla tam. Nejdřív leze nahoře a pak ji můžu teprve zabíjet pořádně. Nevím teda, jestli mám vůbec zabíjet, protože podle mě chcípne sama. Tady mám wavy. A tady něco na mě utočilo ze zadu. Opičák, už jsem letěl dolů, jsem mohl zařadit vyšší rychlost. Tady vůbec nepoužívám tu rychlost. Jsem si ji přepnul. Speed 100%. Třeba mi to teďka půjde líp. Určitě se líp bude utíkat opičákovi, ale nechci, takže opravdu jsem ho zabil předtím. No, tohle to když rozbiju, tak ono to spadne dolů a začne to smrdět. Nebezpečí ze zadu. Když to ukazovalo doprostřed, tak jsem... Nebo někam jinam, než jsem byl, to ukazovalo ten danger. Tady jsou všichni strašně tvrdý a než je rozbiju, tak je po mně. No to nebude úplně nejlehčí, ale ještě si nechci snižovat obtížnost. A předtím jsem se dostal dál, to jsem měl asi ty zbraně z toho prvního levelu, tak to bylo asi jednodušší. Zapnu si rychlost na maximum, to mi pomůže. Tady to bych chtěl přeskočit, tady ty úvody. Dáme si vypnu, dáme si rychlost 100%. Počkat. Jo, já mám ty backshoty od začátku, aha. Takže ten kraf je opravdu ta koule jenom. Ježišmarja, teď zase nebudu zvyklý na tu rychlost. Můžu to ještě tak snížit, ale já to zkusím tady s tou, protože řekl bych, že to bude lepší. I když se mi tady blbě trefuje, ale bude se mi dobře utíkat snad. Tak jdeme dolů. Opičák zkusím dopředu jít, protože on tady bude blbnout, hned by mě smáznul. Tak, teď ho můžu začít zabíjet. A je dobrý, že mi to ukazuje, kam ho mám trefovat. Takových her moc není. Co si mám vybrat? Ježišmada. To se tady blbne. No doprčis, mě to zlákalo. No, krav koule mě zlákala. Já ho zabiju takhle. Už hoří. Ty bude danger ze zadu. Si radši zapnu zadní střely rovnou. Ježíš, to jsou strašně neúčinné. Ne. Oni mě vždycky sejmou, ať jsem kde jsem. Já potřebuji svoje zbraně. No nebo tohle hezké. Asi... No to je dobrý. Jsem taky mohl hodit bombu. Asi na různý věci jsou různý zbraně. A jdu pryč. Tak.
Nic jiného nemám, jenom backshoty a tohle. Tohle nemám rád. Útok ze zadu. Cíplo to. Tak se prostřílím možná. Tak. A to je tenhle ten robůtek. Ono to i lítá. Mohu hodit takhle bombu. Teď budou slizy všude. V podstatě jedno. No, vypadá to, že jsem dál, než jsem byl. Danger nahoře. Teď je danger, kde je danger, tak mě to zabije. No a teďka. Teďka mi to neukázalo, kde bude danger. Tak to jsem dál nebyl, tenhle tam minule blbnul taky, no. No to nebude jednoduchý teda. A tahle ta rychlost mi připadá, že je moc rychlá. Asi dám jenom tak jako tu předposlední rychlost. 75, tak uvidíme, no, to je zase takový pomalý, no, uvidíme. No, začalo pršet, nebo co to je za velký kapky. Já se posunu dolů. Tady něco zabiju, něco tady bouchne, nevím co. Si zapnu rovnou zpátečnický, počkat, nejdřív dopředu. Tak, teď budu zabíjet. Tak. Stejně bych tu bombu hodil, tak jsem ji hodil rovnou. Nevím, jestli tohle ten smrad mě zabíjí. Radši se tomu vyhejbám. Už mám vlny, dáme si vlny. Určitě ty jsou účinný na něco a na něco jiného zase ne. Ale chcíplo to hezky teda, to zase jo. To hníje. Nebezpečí! Ne, tak oni byli přede mnou, já jsem se nemohl pořádně schovat, no. Co to? No to je asi ten flusač, můj hlavní nepřítel tady. Musím pryč. Se nedá. No, to nevím teda, jak jsem přežil. Každopádně žiju. No tohle asi budu muset přeběhnout. Ono to nic už neudělalo. Flusač. Danger. Když se objeví danger, tak to znamená, že umřu. Tentokrát ne, protože tam nebyly takový ty zelený parchanti malí. Co je tohleto tady dole? To je jenom tak jako překážka? To nic nedělá. Mám rád věci, co nic nedělají. Jsou podezřelí. Radši pryč. Tady bude danger někde. To rovnou můžou tam napsat smrt a ne danger. Bude ten obrovský. No. Teďka mě zabil někde vepředu. Tak. Ten snad ani zabít nejde. Šmara. Tady rozhání. Dobrý. No ale tu moji zbraň furt nemám. Já mám teďka nějaký vlny. Jo, tenhle mě nabral tou hlavou. Počkej, tohle si skryju. Musím dát bacha. On chvíli bude blbnout normálně, bude hodnej, bude se nechat zabíjet. Co? Noha. Tak. Ještě bude hodnej úplně. Teď už bych mu nevěřil po druhý. Jo, dobře jsem mu nevěřil. Ty šutry mě budou zabíjet? Co bude dělat? A jdu pryč. Co toto je? Já žiju. Pro boha, jdi zpátky na druhou stranu. No jasně. 150 útoků udělej na mě. Každý jiný.
Takhle ho netrefím. Ty hřebíky na mě střílí. Tu hlavu bych mu potřeboval ustřelit. No konečně se otočil. Tak, teďka touhle vlnou do něj zase. Něco mu chcíplo. Klepe to. Tohle, tady svítí víc. Abych radši do toho zátylku ho trefil. To je takových útoků, co má. To je šílený. No, máš smůlu, tady ze předu jsem nebezpečný. Už, já jdu radši pryč. Ale jedno klepe, to jsem mu ustřelil jenom. To jsem mu toho zatím moc neudělal teda. Doufám, že rychle neudělá nějaký výpad. No, teď už jsem mu ustřelil 3. Já si dáme tu vyšší rychlost. To je bordel. Jsem si teďka nemohl vzít ten power up kvůli němu. Má jenom jedno klepeto. Jak to, že to neukazuje ten zaměřovač teďka? Nevím, kam mám střílet kvůli němu. Do hlavy a do klepeta zároveň. Hele, zase nový útok. Čeho se tady ještě nedožiju? Tady svítí víc. Tak to hezky zametá, ty hřebíky. To klepeto mu asi takhle nezabiju. To bych ho do něj musel takhle nějak trefovat, takhle. Tak, klepeto je zabitý. Víte to sem. Má nějaký mozek vzadu, na tom hrbu. No, to už musím do toho mozku, tady už nemá nic trefitelný, ale do té hlavy by se mělo dát ještě střílet. Jo. Pojď probá dopředu. A do mozku hezky, tak. Hej, bouchnu mu mozek. To ještě nebude konec určitě. Si teda myslím, že jo, on už je docela dost zničený, ale... Ještě by z něj něco mohlo? Ne, tak ne. Z něj nic nevylítne. No jo, to bylo ale dobrý. Sice trošku otravoval tím, že chodil furt dozadu a já jsem musel střílet zpátky. A teď jsem v tom městě. Ne, tak rychle. Mě nechali ani rozkoukat. Počkat, já bych si mohl vzít tohle. Wrench. To chci. Moje mizítko. Počkat, ale já se musím nejdřív namířit, to je blbý. Já zhebnu. Už to vím. Já už mám maximální počet koulí. On má taky mizítko? Ne. Já ho vyzmizím. Nebezpečí ze zadu. Čekat. Heh, on zmizil. Tak. To míření je blbý. Ale zbraň je to dobrá. Co to je za speciální traktor? Počkáte se mu takhle. To není moc dobrý. Já nevidím. Já přesto nevidím, ale ne. Prčit. Zrovna měl takový blbý střely, který nejsou vidět. Měl jedno zadní kolo, jenom na straně. No a je po mně. No ale jsem ve třetím, nebo už jsem viděl, jak vypadá, takže teďka si dám třetí jako první. To teda není moc hezký. To první a druhý byly hezčí. Vypadaly graficky teda. Takže já si dám start. Tady si navolím tohle. A pak je to asi jedno. No ale že bych zabil všechny ty tři bose najednou, to nevím, jestli dokážu. Bych viděl čtvrtý level, co tam vůbec je. Ale můžu si to dát ještě na lehčí obtížnost. No jenže teďka zase nemám zbraně. No, tady dostanu kouli. Free range, o. Počkejte, já si to tady namířím na vás. No tak já když to namířím, tak... No to takhle by to nešlo. Víte to sem. Já myslel, že sejmu. Jsem úmyslně do nich jako najel, že se střelím. To nevyšlo, no. Co občas stává. Já mám jenom tyhle dvoje zbraně. Danger, všude samý danger. To mělo být jako ono, jo. Mě tady děsí ta koule, co sebou tahám, když on má bílý střely.
teda modrý, a já mám modrý ty koule. No. Já už jsem si dvakrát myslel, že nežiju, co to tady vybuchuje, proboha. Já vůbec jsem se neviděl. Už dvakrát jsem myslel, že jsem vybouch a furt jsem žil. No, tak to byl špatný pokus tohle. To bude lepší. Doufám. Protože se tady na začátku staly chyby s tím zaměřováním. To už se nesmí stát. Dám si vyšší rychlost hlavně taky. Tak. Zaměřování, zamíříme. No, to bych si to musel ale na tu zbraň nejdřív přepnout taky, že jo. Tak, teď to mám zaměřený dopředu. S tím už bych měl nějak umět zacházet trošku. Tak. Já to mám na malém levelu, no, tak to není moc účinný. Asi. Jak to tady poznám? Nebo nemám? Se musím podívat tady na to. Aj. Level 2. Jak se pozná, jako k čemu to je? Tohle, jako, že je to účinný, nebo... Teďka to spočítám tomuhle traktoru, ale... Jde to sem. Tam hází nějaký ty bombičky, které mě tady dělají ty výbuchy. A přesto taky nic nevidím. Tak, a traktory v háji. No, tady bude snad klid. Dělá na budovách. Vymažu okamžitě. Tadyhle. Čtvrtá koule už nejde, to je škoda. Dává to jenom body. I to vymazávám, ani nevím co. Počká, to ještě někdo zbyl? Už zvláštní budou, je to vypadá jak hranatý nějaký komíny z... Ježišmarja. Z jaderní elektrárny. To samý ale nahoře, že jo? Samozřejmě. A to nepotřebuji zabíjet. To jsem rád, že můžu mířet dopředu a můžu s tím potom počítat. Tohle už moc rád nejsem tady v tom teda. No, tak to nebylo dobrý. Co to bylo? No tak já teď. Počkat, tady mám ještě bomby. To už je boss, jo. Šmarja. Au. No, tak to bylo dobrý. Já nemám bomby. Au. Pak tenhle se mi moc nelíbí teda. Za prvý střílí takovýhle šílený laser dopředu, který vůbec se jako nevaruje. A za druhý na mě hází nějaký tvrdý naváděcí střely. Tak tady nevím teda. Sice jsem se dostal tomu bossovi, ale úplně tak jako divně. Ale možná, kdybych měl tu zaměřovací zbraň, tohleto, a nechcípnul teďka. A použil jí. A u bose to vyřešil, tak by to třeba šlo. To ještě trošku srovnal. Ježiši. Střílí ty lasery tak pomalu, ale tak divně nebezpečně. Danger. Stačí. Ne, neměl jsem si to přehazovat. To nebyl žádný danger tohleto. Tady jenom děsej. Byl jako danger zepředu. To je danger tohleto. No. Oni mu dají modrý střely, když tady lítají modrý bonusy. No, to se mě udělá rovnou, hodit tam pár odbuchovaček a bylo by. No jenže teďka už nemám ten můj zaměřovač. No. To teda nevím. To se ani k tomu bossovi nedostanu teď. No, tady mi dávají jenom koule. To sem. Zmasakruju všechno. Jo, tohle bylo všechno to, co bouchalo před obrazem, že jsem to vůbec neviděl. Tady jsou nějaký naváděčky. Ne, nejsou. Jsou jenom rakety. Jo, teď bude tohleto. Si teď zapnu radši zpátečnický střely. Mě to víc ochránilo.
to sejmu rovnou, protože minule jsem to chtěl riskovat a vyplatilo se to dost špatně. Štít. Já nevím, k čemu je, ale štít bývá vždycky dobrý. Třeba mě to uchrání od jednoho nárazu. Nějaký danger. A to už je boss. No. Máme nějaký speciální zbraně? Nemáme. To byly hezký střely a teďka bude dělat laser. Jo, on střílí laser jenom zadkem. Já myslel, že tu ten první laser střílel normálně předem. Už se bojím. No takhle je dobrý zase. Akorát to oko, co na mě vystřeluje furt, to se mi teda nelíbí. Já už nemám ten štít, mám? Už ho nemám. Já jsem si kontroloval, jestli mám štít, no tak díky tomu ho už nemám. Kam šel? Co to dělá? Je, moje zbraně, dejte mi je. Zaměřte. Tak. A mizík. Máme mizík. Ježíš, zase tenhle ten motorista tady. Tak aspoň vlny. Jau. To byla asi ta bomba, co on tam hází. Ta vůbec není vidět, že on ji hodí. A že to někde bouchne. To už vidět je. Kor, když s tím bouchnu i já. Tak to nebyl boss. To byl nějaký obyčejný poloboss. No. Já nevím teda, proč se tady mám jako připojovat. To je úplně zbytečný. Když se teď omylem dostanu do čtvrtýho, tak pak nebudu mít připojení. By tam mohla být spíš volba jako zopakovat hru. Dáme si rychlost 100. Třeba mi to pomůže k něčemu. Asi to tady takhle. Ke smrti mi to pomůže, ano. Člověk tady nemá ani chvíli na to, aby si vzal ty zbraně. Už vůbec ne, aby si je navolil tak, jak potřebuje. A jak naschvál ta zbraň moje, oblíbená, začíná tím, že je namířená dozadu. Kdyby začínala normálně, že je namířená dopředu, tak si ani nemusím zaměřovat. Mě přejede. Už neměl čím střílet, tak mě prostě přejel. No tak teď se nedostanu nikam. To bylo rychlý. Jo, já ještě žiju. Už ne. Tak maximální rychlost tady není dobrá. Dám si teda zase 75%. No a pak se musím snažit to dojet, no. Ale tenhle level je nejhorší. Grafický teda. Se mi moc nelíbí. Když je divej, nic moc. No, 14. Se asi zapíše každý, tam je tak málo bodů. No, já jsem si mohl dát tu lehčí obtížnost teďka. Tak začnu trojkou. Už je to tady navolený. Ještě bych se chtěl aspoň na tuhle tu obtížnost dostat z tohohle levelu, jenže ten bude třeba těžší. Když asi by neměl být, by měl být tak všichni na stejné úrovni, si myslím. Tak, dejte to sem. Tak. Teďka je vyzmizíkuju. Teď už mi to půjde. Už to cítím v kostech. Já jsem si chtěl vzít tu vyšší rychlost, tak. Cyklo to. Teď půjde někdo zezadu nahoře, ale toho se bát nemusím. Mě jenom děsej, zbytečně, tak. On přejde dopředu, takže ho krásně zabiju odsaď. Nevím, co to mělo být za varování. Tak, teď přijede kolář. Cyklista, sem. Nebo traktorista, nebo co to je. A ten, s ním budou trošku problémy. Ale musím dát jenom pozor na ty zelený koule. Teda zelený, já už neumím ani barvy, nebo já nevím. Modrý koule, protože všechno ostatní zamete ten laser. No, s tímhle je to mnohem lehčí. Tak nesmím dělat blbosti a nesmím zhebnout. Bych to měl. No, tohle všechno zabiju a ono to se takhle rozstřelí. Kdybych to tam nechal žít, tak se to nebude rozprskávat na ty projektily. No, tohle nikdy trefím. Všechno nemůžu strefit, ani mě to odjede pryč. No, asi si změním zbraně. To bylo trošku bezpečnější. Tak, jo, a tady musím střílet dozadu, jinak zhebnu. Začnou střílet jejich rakety.
se mi vůbec nelíbí. Tak. A zase si vemu zpátky tohle. Ten štít bych si rád vzal. Dobrý. Danger ze spoda. Tak a boss. Nějaký divno boss. Ne, laser. Já musím utíkat ty kouly. Tady ty... Už je po něm? No. Tady ty modrý lasery mě tam děsejí. A tady už nevím, co se tady bude dít, protože... Zatím žiju. Bojím se, že něco vylítne ze zadu. A nikdo mě na to neupozorní. Jaký mám range? Level 3? Aha. Se zdá, že to nějak široce zaměřuje. To bude asi tím? Free range? Ale já už mám maximální. Trojka je maximum. Dole jsou nějaký dangery. Ježíš kolář. Aha, tady jsem vlastně byl, tady jsem skončil. Wave. Ještě, že mě to nalákalo na ten wave, protože jsem úplně zapomněl, že on tam hází ty koule. No, to je hrozný nepřítel, hrozně nepřehledný. Tak co bude teď? Jak dlouho nic není, to vypadá na bose. No jo. Teď on se vrátí. Ne, to je něco jiného. To je něco většího. A tam to ale nechcíplo, to uteklo, ne? Víš, moment. Co to pro boha je? Ale, jestli je tady bezpečno, bych toho mohl využít. Ale on bude dělat mnoho jiných věcí. To moc. Takhle namířil, to jsem trošku až moc. Co to je? Co, takže to půjde až po mně. Že bych ho takhle šimral na břichu. Yeah. Teď jsem ho asi došimral. Ne, k tomu laseru teda rozhodně nechci. Jau, jak to? No, se zdálo, že asi v těch pazourech nemám moc bejt. Au, prčic. Tak já zkusím přežít tady nahoře, no. Laser. Mám vlny. Použiju vlny. Prosím, umři. Jau, no tomhle, jak se tomhle mám vyhnout. Když bych byl tady, kdybych mu zničil tenhle laser. Au. Aha, to byly naváděčky. Já jsem se bál, že mě do mě nabourá tím laserem, tak jsem koukal na to a vůbec jsem nečekal, že se něco otočí proti mně zepředu. No, tak to ne. A navíc si myslím, že když ho zabiju, tak tam přijde ještě ten poloboss, který si myslím, že zdrhnul. To uvidíme teď. Na to budu teďka pořádně dívat. Zvýšíme rychlost. Zmusím mojí zbraň. Jsem excelentně teďka změnil zaměřování okamžitě dopředu. Kou rychlostí. To nečekali. Já jsem to tady vždycky ladil půl hodiny, než jsem zamířil, kam jsem chtěl. Kam koukal. On to byl tak vyjevený, že mířil někam do nebe. Zase. On neví vůbec. A to je tenhle. Líčíme. Laky. Kolář přijede. Bude házet koule. Zase mi tam dali tady ten bonus. No a je to zkažený. Je to váj. Jo, takhle. Ty výbuchy mě posouvají nahoru. Já furt jedu dolů a furt jsem byl nahoře. No tak tohle už mě posune do hrobu. To byl můj výbuch. No on odjel klidně, no. No tak tady nesestřelím vůbec nic. No, mě dokonce dokáže přejet i. Já nevím, jak tady má člověk přežít, když ztratí všechny zbraně. Kor tu mojí jedinou. No, tohle. No, takže... Nevím, no. Napneme zpátečku. Teďka nevím, jestli toho bosse zabiju, to se mi asi nepovede, protože... S tím laserem on zhebnul tak krásně rychle, ale... Ten laser nemám, tak se obávám, že já nechci pne vůbec, no.
Já jsem zrovna chtěl vědět, jestli umře, a myslím si, že ne. Nebo jestli jenom odejde. Štít mě zachránil. No, tyhle ty blbý střely, ty jsou takový jako hezký. No tak zabije mě to opravdu. Přijede mi to až k čumáku a nabourá to do mě. Předtím mě to nezabilo, tak nevím proč. Štít mi to vzalo až potom. Tohle bude problém. Tady musím si nechat tu zbraň. Mojí. Tím ho vyřídím raz dva, takže to je v pohodě pak. Ale jakmile si ji ztratím, tak je po mně. Dám si rychlejší rychlost. To je asi potřeba. Tak. Ježišmarja, co to dělám? Viděl jsem to, koukal jsem na to, právě jsem si říkal, oni přece dřív střílet nebudou, vystřelili. Proč nekouká teďka do nebe, když jsem slabý? Teď kouká. A už ne. Ne, to je asi tenhle ten slaboch. No to přece není žádný nebezpečí, ale aspoň to ukazuje. Ona je asi jako nebezpečí, že vyjíždí ze zadu. To je na tom asi to nebezpečí. No. Tenhle ten mě tady dodělá. Já mám ještě bomby, vůbec se nepoužívám, tak jsem jednu hodil. A mě to zase odfoukne nahoru, ten plamen vždycky. Třetí bomba, čtvrtá bomba, pátá bomba. Pět bomb jsem tady vyházal. Nevím, kolik jich mám celkem. No. No, nějaký speciální zbraně nemám, vůbec nic. Možná tyhle mám větší, no. Ale dopředu jsou na prd. Vůbec nevím, jestli mám ničit, protože ono se mi to zkomplikuje ten průjezd. Tam toho je, že vůbec nestíhám toho rozstřílet všechno. Tyhle rakety jsou dobrý. Na mě ani nedoletí. Nejsem připraven na tohleto. No a zase na tohle bose bez té mojí zbraně, tak to bude blbý. To nevidím dobře. Štít si teda vemu. Tyhle ty jsou takový míromilovný, nic nedělají. No. A teďka to začne. Tomuhle musím utíct. Ale teď se neotočil, ne? Nebo jsem... Nebo já nevím, teď se otočil. Otočil se. Jsem to jenom nezaregistroval, protože já tady musím koukat po tom, co mě sleduje, ta koule. Vůbec si nevšimnu, že... No, uteče. Uteče, no. Hele, moje zbraň. Já na něj hodím nějaký bomby. Já asi žádný bomby nemám. Tak na to koukám, co to. On je moc daleko, mě dohnala ta koule, úplně trapně. Já nemám bomby, ani po smrti mi je nedají. No, dobrý, no, boss. Já mám vlny. Zapnu si vlny. Čtyři vrtulníci on nosejí. Ale počkat, tady to bylo jednoduchý, no, ale to bylo jednoduchý, když jsem byl tady dole. Teď bylo jednoduchý mě zabít, no. Když jsem mohl mířit šikmo, jenže s tímhle šikmo, tak jsem měl mířit rovně, no. Ale tam to bylo taky nebezpečné. Hlavně ten jeho laser, který ani nepoužil teďka. Dobře, takže teď už všechno vím. A hlavně dávat bacha na ty modrý koule. To je všechno závisí na tom. Tak. A nevěřit tady těm zeleným, že nestřílej, dokud nedoletějí někam. Střílej hnedka teďka, tak musím je nechat doletět. Tak a teďka je zabít. No, a pak je to v klidu. No. Když tohle to vím, tak už to bude v pohodě. Cipni. Co? Odkoušel. Danger mi dej zezadu. Ještě ne, teďka.
Heď. Tak, ještě jeden ze předu. Tak. Přijede tříkolka se dvěma kolama. Hodím tam bombu, no to... Přesně tohle mě vyděsilo, a teď mě to nevyděsilo, teď jsem prostě regulérně chcípnul. Když mám... My ty bomby totiž... Žiju? My ty bomby vypadají jinak podle toho, jakou mám zbraň? A to mě vyděsilo. Když mám tu moji laserovou a zmáčknu bombu, tak ono to jenom tak jako modře blesklo a to bylo celý. Jakože zmodral ten laser. Já to nějak vyzkouším. Teďka, když už vidím, že nemám šanci. Já je tam nechám. Nechám je žít. Nevím, co mě zabilo. No, asi chci vzít nějakou jinou zbraň. Tuhle druhou, jedinou. A tady s tou hodit bombu. Co to udělá? S tou jsem ještě neházel. Tak, třeba teď to hodím. Takový elektrický výboje to hodilo. Štít. No a ještě s tou vlnou bych chtěl hodit nějaký výboje. No a tohle asi nesejmu tentokrát. Zabíjej mě vůbec tady ty rakety. Tak mnou proletělo a nic. Teď mnou proletěl von, protože jsem koukal, jestli mám štít. Se nedá všechno sledovat. Jo, zabíjej mě, už mě to vysvětlili. Dobře, už to chápu. Já nemám bomby. Teďka, jak to, že před chvílí jsem to mačkal, nic to nedělalo. Au. No to je peklo. Bez té mojí zbraně to nejde. A hlavně je to dost nepřehledný takový. Kolikrát mě zabije něco, ani nevím co. Já si tam musím dát tu lehčí obtížnost. Jako tohohle bose bych ještě dal, si myslím. Ale je zbytečný se tady trápit. Chtěl bych vidět ještě ty další levely, jestli mi to pomůže teda. Dáme si tady option, podíváme se do Linuxu. Config 1, dáme si training, ale to se mi nelíbí takový název, protože to bude zase na konci toho, dojedu ty tři levely. A řekne mi to, dej si normál, aby ses dostal dál, to už znám, tohleto. No, uvidíme. Podle mě to tak bude, když je to takový divný název trénink. Kdyby to bylo easy, tak ještě bych jako řekl, že v pohodě, ale trénink. Jako trénink tyhle tři levely, pak nazdar. Guardians Heart. Mám rozstřílet asi na konci. V posledním. Tak, přidal jsem rychlost. Vezmu si svoje zbraně. Zamířím si. A teďka už jedu jenom do konce. Nevěřit zeleným dole. Ta koule sežrala střelu, to mě trošku vyděsilo. Že mě takhle zachránila. To jsem neměl žrát. Musím tady zabít všechny tyhle ty. Dobrý. No, takže střílej pomalej, když to vypadá. Výdržní budou asi stejně. Jsem zvědavý na tohle, jak bude střílet. No, jako blázen, úplně stejně jako předtím. To je trénink, tohleto. No, tak už to mám zase zkažený. Ale tam ještě potom někde dostanu, ale asi až za bosem, že jo, tyhle, ty lasery moje zase. No, tak tam je na prd. Tak zrovna u tohohle traktoru to nevypadá, že by to bylo lehčí teda. Vypadá úplně stejně. Tohle snad nejde nikdy zabít. Ale jsem do toho vlítnul, to by se mi nelíbilo. No.
jako nějaký věci mi připadají úplně stejný s tou obtížností, třeba tohle. No, tyhle si trefuju trošku rychlejš. No, nevím, nebudu to zkoumat radši. Ne, laser. No, rakety, asi stačí být v prostředku. Laser. Koule. No a tady na mě lítají tyhle ty naváděcí, kromě ty naváděcí koule. Nevím, jak jsem to přežil, hodím bombu. Mám ještě štít? Ne, nekoukat se, jestli mám štít. To je základní věc, po který hned chcípnu, když sleduju, zjišťuju, jestli mám štít nebo ne, k čemu mi to je. Ale žiju. Teda chcípsem, ale žiju. A já potřebuju si to změnit. Tak. Šikmo, jsem to úplně nechtěl. Jo, použil jsem bombu. Jsem zčervenal jsem, nebo zmodral jsem ten laser a byl hrozně účinný a zabilo ho to. To se mi líbí. Teďka bych to mohl použít ještě tady na to. Počkat. Mohu se takhle trošku na šikmo to namířit. Takhle. Tak. A teď pojď. Zkusím to zase mojí taktikou. Ale možná bych měl být vpravo nahoře spíš. Budu dole, ale budu koukat doprava, jestli tam to příště bude lepší. No, nestřílí tam. Je. Těma nohama doufám nezabije. Vypadá to, že ne? Hebnul. No, mě nenechá ani rozkoukat a hnedka mě popraví. Čím tady bych mohl zabít tohle? Tak a pak mě zabili ty navádičky. Tak teďka nevím, co mě zabilo teda. Čekal jsem navádičky, furt koukám tak jedním okem doleva dolů. A najednou jsem mrtvý. Tohle mě mělo zabít až. Asi. Ale chyba se stala tam, že jsem ztratil ten laser teprv. Nebo teprv, na začátku. Protože jsem nečekal, že ten traktorista bude tak dobrý. Nebo respektive stejný jako normálně. No teď tenhle level jsem ještě nedal ani na lehkou obtížnost. To je hrozný. Ale fakt matoucí ty modrý koule. Já se bojím. Bojím se svých a nebojím se cizích, no, to je pak blbý. A já toho traktoristu sejmu zase tou bombou. Teďka. Pojď. Teď jsem na to je připravený. Au. Mě zajal. On mě normálně zajal. A jsem čekal, že teda ta bomba bude silnější a sejme ho to rychlejš, no. Bohužel nesejmu ho, takže už vím, že musím uhnout a pak, takže příště už to půjde. Příště už to půjde. No, tohle je hrozně takový nepříjemný, že on si tam jede ten tank, celou dobu do něj nemůžu střílet, až když se konečně uráčí nějak napozicovat, tak pak teprve do něj už můžu střílet, ale vidím ho celou dobu. Ne, teďka je to úplně váj. Jak to mám s rychlostí? Jo, rychlost mi zůstává i po smrti stejně navolená. No, všechno jsem to zničil. A takový hezký výbuch, teď jsem si to všimnul teprve. Tohle stejně zajímavý tenhle ten výbuch, co tady vybuchuje. On jich je víc, ale jeden takový trouhelníkový výbuch se používal často. No, nevím, jestli existoval jenom to, že si ho všichni přebírali, nebo proč. Laser. A koule. A koule ještě. No, vlítnu do laseru, protože tady musím sledovat všechno. Zase jsem do něj vlítnul, nevím teda, jak to, že jsem to přežil. To se nedá, já nemám 8 očí.
Ono už ho to přestalo bavit, tak prostě odešel. A myslel, že jsem ho vypudil předtím. On prostě odejde jenom po čase asi. Ale ne, s tím laserem jsem ho zabil rychleji. Tak už jsem zase na svým. Tak, ho zlikvidoval rychle. Sice rychle, ale stejně musím dávat bacha pořád. Jak to, že mám jednu zelenou kouli? Co to je? Už ne? Jo, počkat, se tady chci napozicovat. Taky pozicuje přesně obráceně, než tam, kam dávám. Počkat, co kdybych to udělal takhle? Zkusím to takhle, tentokrát. Ježišmarja, on střílí na druhou stranu, to jsem nečekal. Tak budu střílet takhle ze zhora. A přesto sice nic nevidím. Jo, navádičky. No, douprčic. On na to moc s tím počítal. No, tady ubombím. Hele, tady mě nezabije tím laserem. Tak už mi došly všechny bomby. No, nějaký malý kuličky. No, chcíp. Už jsem myslel, že je po mně, jak tam hodil tu salvu. No, nechcíp, ježišmarja, on ještě žije. Co to je? Zas nějaký vesmírný nůžky. Já mu je zničím. Jedna kulka. A nemám bomby. Ježiši Maria. Laserový hrábě? Ne. Co ty malý kuličky mě nezabíjí, jenom ty hlavní. No to je blbý. On mi dal hráběma. No jsem se ani neviděl. Je tam ale nic není. On vystřelí tady ty kuličky. Ta jedna největší koule mě zabíjí a pak ještě je tam menší a ještě menší a ty už asi nic nedělají. A hrozně to znepřehledňuje. No, takže poučil jsem se, že vpravo nahoře není dobrý bait, protože on není blbej a reaguje na mě a otáčí se za mnou. Ale jak to, že potom v té druhé fázi už ne? Nevadí, v druhé fázi už je to v pohodě. Takže na začátku musím bejt normálně dole. Tak, teď budou dole, těch se musím bát. Já dobrý, těch se bojím. Radši uteču úplně. To hraju na tu lehkou, jo, když jsou nějaký zlý. Divný. Když si tady zapnu tohle, abych něco viděl. Pak zase neuvidím nic. Pojď. Ošahal. Vydávat bacha, ošahat a je po něm. Tak. Se zdá, že ty koule se zmenšují podle toho, jak já hážu ty bomby. Nebo nějaký energetický koule. A když já hodím bombu, tak oni se začnou vycucávat a ztrácet energii. A pak už je nemůžu házet. Proto jsem je měl předtím takový malý, když jsem všechno vyházel. A časem se doplňují. Aha, takže to je dobrý. Takže já tu bombu můžu házet vlastně nekonečně krát, jenom musím počkat, až se vždycky dobije, nemusím nic sbírat nikde. No, zase tohle toto, nevím. Možná by bylo lepší to nechat žít. Ale zatím... Takže to chcípá tamhle nahoře úplně mimo. Teďka jsem je, chtěl jsem říct, dostal všechny a ten poslední zase zdrhnul. Tady budu se dát bacha. Změnit taktiku na chvíli. Teď bych mohl hodit bombu trošku, tak. Když mi to zase dobyde, si to můžu dovolit. Nemusím s tím tolik šetřit zase úplně. Štít by se mi hodil. Tak. A teďka ho budu moc ugrilovat, toho bose. Ugriluju. Tak. A teď jsem ho zničil, teď jsem jasně viděl, že jsem ho rozsekal nádry. Ani nestih nic udělat. Takhle se na ně musí. No, teď nevěděli, co mi tam dát. No. Z toho byli tak vyděšený, že nevěděli. Jo, on pokračuje ten level normálně tady těma útokama. A oni se jinak motají do toho bose. Proto je to takový ještě šílenější. A teď už tam ten boss není, ale už jsou tady jen oni. Aspoň mi to tak přijde teda. Free range, hele. Já už mám maximum, no.
No, proč tam lítá mezi ty dvě takhle době? A je tříkolák. Ugrilovat. Je moc daleko, pojď blíž. Bojíš se, co? Bojíš se grillingu. Tak pojď, tak. Hotovo. Třeba trošku nasát koule. Už asi nenasaju. Já bych to dal. Takhle asi víc zkusím, no uvidíme. Když mě tam zabijou ty bomby ze zhora, ale poprvé, když jsem to úplně tady zkoušel, tak mě ty bomby ze zhora nezabily. Uvidíme, no, protože já jsem stál tady v noze. Bude střílet něco. Noha mě nezabíjí. Jo, tak, tak. Jo, to je tohle asi dobrá taktika. A teďka už nevím. Hodíme šahání. A hezky jsem ušahal, ale teďka ještě. Hodíme další šahání. Se nestratí. Čic. Šahání. A už nemám šahání. Potřebuji naladit střílení šikmo. Tak. Nahoru nechci. Já doufám teďka už konečně po něm. Vypadá to, že jo, nějaký epický výbuch. Uf. Tak to bylo pekelný. Jsem ani neumřel. No tak teď ještě ty dva levely a pak mi to řekne, dej si to natěší. Teď už zase neznám tady ten. Co to dělá? No, takhle jsem to chtěl. To nějak nefungovalo. Počkat, ještě bych chtěl tohleto vymizet. Ale mě to přejelo. Hunter. To jsem jako zavolal toho nepřítele, to znamená. Jsem sebral to Hunter. Danger, danger, danger. Zhebni. Já na něj hodím bombu. Tak, a máš to. To tady zametu dole. Ať je tady klid. No jo, tohle je pořádná zbraň. To všechno vyčistí tak rychle. To bych chtěl furt. No je něco zezadu. Už nevím, co se tady děje. Hunter jsou asi ty naváděčky. Nemohu najít tyhle zbraně dozadu. Ježišmarja, mě to chce zabít. Dobrý, můžu zase dopředu. Boss. Hned ho ušahám, doufám. Je to efektní. Došly mi šahátka. Už by měl být na pokraji smrti, tak? A je to. Doufám, že se ještě dobiju. No, moc jsem se nedobil. Trošku. Tak zase vošám. To bylo všechno. Bych mohl šahat ze spoda, ale já to nechci zaměřovat jinak. To není dobrý. To nepřežiju. Uf. Jen tak tak, už jsem se viděl na pokraji smrti. Tak, vystřelil jsem z vody a jdu do lesa. Tak, si ukažte. Mám nabito? Mám. Zase už nevím, co se tady děje. Jakou mám rychlost? Ono mi to nestřílí. Zase na začátku mi to nějak nechce střílet vždycky. To s tou rychlostí. O, ne, já jsem chtěl takhle. 100? Já jsem měl 75 opravdu. No, tohle jsou ty zastavovači před čumákem.
Nevím, co to má být za taktiku, ale asi to nevíde. Teďka projedu dolů. Tady ten první, ten prostě nejde zabít. On zajede někam, kdo ví kam. A hotovo. Ježíš, opičák, ale ne. A já jsem měl jít dopředu. Oh, šahám. Něco přijde na dosah. Tak, má to. Si mu naváděčky. Ono to nezabíjí tady ty neaktivní věci. To se mi asi vymstí. A oni nic nedělají. Oni tam jsou jenom tak. Aby potom spadli a zasmrdili. To je všechno. No, tohle je aktivní a to zaměřuje. Aha, to je malý. Tohle ne? Tam nechají naživu, no. Doufám, že to něco nebude dělat. Tyhle ty mě zabijou vždycky. To snad není pravda. Si pozdě všimnu, že zezadu něco vyjede. Ale máme tady vlny, ty jsou taky docela dobrý. Au, už je nemáme. Ty sopte. Vůbec nepotřebuju tady žít. Dejte to sem. Čekám, že si nějakou bombu, pak si to seberu. Tady si taky hodím bombu. Vůbec ty bomby prostě málo využívám. Ošáhnu jsem to dozadu. Si vemu na chvíli ty naváděčky, když už je tady mám nabůstěný. To vypadá, že když umřu s nějakou zbraní, tak mi to sebere jenom tu zbraň, ale ty, co mám nazbíraný jiný, tak ty furt mám, protože naváděčky jsem teďka nikde nesebíral a mám je. Ale nejsou moc účinný, jo. Co to má za speciálku? To už účinný je. Ani neprostřílí pomalu tyhle šutry. A ježiš. Toho nemám rád. Tak jsem ho zabil, ale to. Ještě mi to zvýšilo na vádičky. Teď asi bude boss, tak rychle nabít. Jo, je to tady. Aha, to je ten s tím mozkem za krkem. Ošaháme. Aha, to jde rychle takhle ošahávat. Škoda, že nemůžu ošahávat furt, ale počkat. Ňám. A to druhý ňám asi neudělám. Ne, já chci do mozku. Tak, už nemám čím, takhle. Nezabij mě. Musím si změnit zbraň a být chvíli hodnej. Divím se, že mě to nezabilo teda předtím, protože tam do mě nasypal všechno. Ty parchanty jeden. Pojď, ať tě můžu zepředu trefit, tak. No to krz něj nejde. U toho mozku. Použijeme vlny. Ty jdou skrz celýho. Ale zřejmě jsou málo účinný. Dej sem ten mozek, sakra. On utíká. Ne, to střílí zase jenom tady do těch šutrů teďka. Když potřebuju do mozku. No? Ne. No, trošku mě to rozhodilo jenom, ale nezabilo. Ty hřebíky asi nezabíjejí. Použiju laser, teda ten vlny. To tady trošku progriluje, skrz na skrz. Tak, a máš to. Takže teďka mi to napíše, dej si to na hard. Doufám, že ne, já bych chtěl vidět aspoň čtvrtý level nějaký novej. Tam umřu hned na začátku a bude. Že by nic? To nic nepíše. Oh. Nějaký neobydlený ostrov.
třeba radši na ládičky, abych tady nemusel moc mířit, abych se mohl víc vyhejbat. Já bych jiný ostrov a lítají tady nějaký krabice. Napneme si lasery pořádný, protože tady je hodně koulí. Ty vado, tady toho je. Můžu střílet pořád. Těma speciálkama. Už došli, budu radši šetřit. Danger ze zdola. To nejde zabíjet. Už. Použijeme. Zabijeme. Radši jsem hodil speciálku, než zkoumat, co to tady na mě vybafne. Nějaký hoxenky divný, přilepený. No ale jenom díky tomu, že mám tyhle ty zbraně, tak tady žiju. Kdybych jako neměl, tak to bude milionkrát těžší. No ale tyhle nepřátelé už tam byly, akorát v jiný barvě. Nezrychluje se to nějak. No furt jsem jí dokola. A teď tady bude boss, to ještě ne, Hunter. Počkej, když si to vemu. Jo, to jsou ty naváděčky. Danger. A jako odkaď? Dopředu. Aha. Ale když mám naváděčky takhle na maximum, tak je to v pohodě. Ale stejně bych radši měl ten laser zezadu. Uf. Je to zavřený? Aha, oni jenom... Ono to jenom zavolá tady ty ostatní. Když tím projedu. Au, takhle úplně trapně. Všechno takhle rozsekám. Tamhle nahoře něco je, to mi vůbec nelíbí. Dělo. Když on je tady, jsem vůbec neviděl. No hodím bombu a ono mě to ne... Hele, život. To nezachránilo. Nemám nějaký lepší? Tohle to nevím, jestli je lepší úplně. Je. Tohle je lepší, že je to široký záběr těch střel, ale... Účinný to moc není. Co tam mám ještě? No, ty moje nemám, sakra. No, tak z těch, co mám, je tohle asi nejlepší. A hele, boss. Jsem udělal asi rychlej proces, mám takový pocit. Chtěl ty naváděčky třeba. Kam šel? No, už mi došlo všechno. Co s tím mám dělat? Dobrý no. Tam prosvištěl a sejmul mě no. Raz, dva. Tak tohle už nedám. Já se můžu připojit do tohle levelu. Tak to ještě dám. No ale už to nevidím jako... možný. Mám si vyšší rychlost. To se nedostanu nikam, protože tady s těma flusátkama. Co můžu dělat? Zároveň co vyjede. Tady jsou potom všude ty bonusy. Co je hezký. No to je přesně ono, co jsem říkal. On zezadu, prostě kde je nesmrtelný, vyjede a už je smrtelný a sejme mě.
teďka se základníma střelama tady budu šeškovat u toho pavouka. Takže jsem ho ubombil. To bylo pěkně udělaný, jak spadne hezky. No, tady ty ploštice, těch tady bude asi 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No tak tohle nemá zrovna moc velký teda velkou rozmanitost, jen tady stojím a čekám na mládičky, takže si je asi mám vzít. Teďka přiletěj ze zadu. A já zkusím sejmout tady speciálkou. Ne, tak ne. Teď to zeplo. Normálně takhle zepředu jsem to sejmul. To je fajn. To jdu na to znova. To se mi to asi nepovede. Ale jo, taky to chci plus, sice pozdějiš. No tady ty padající auta, nebo co to je? Jsou to auta, jo. Auto a na střeše má dvojku. Tady třeba. Kus auta. No to ani nespadlo, nebo nevím, co to je. Život. Půjdu horem. No, to padá samo, já jsem myslel, že to padá jenom, když se to trošku poničí. No, já jsem se dostal docela daleko. A na to, že jsem jel od začátku s nulovýma střelama. Není tady bossu už, asi je. No co nečekal teď, no, ale toho nezabiju, kdyby se aspoň to pozadí tam tak šíleně nelítalo. Jenže tam pak nic nevidím, když on tam prolítne, pifne po mně. No, zřejmě, trefím těma speciálkama. No, jsem utíkal, počkat, rychlost si musím dát na 100%. Teď on prolítne a sejme mě, že jo? Já jsem ho aspoň zničil trošku. Co to tam vymýšlí? On do mě chce nabourat. Jasně! Zase! Útok ze zadu. Pošahám. Mě dojdou šahátka. Myslel, že mě sejmul, ale on mě... On bouchnul a někam zmizel. Tohle nebude dobrý. Teď je to přehledný, takhle kdyby to bylo. Tužmorea. Já nemůžu trefit. Prčic. Jak to? To trošku občas blikne, ale to je asi tak všechno. Ale, počkáte, asi dám menší rychlost. Nechtěl by si už zhebnout. Asi dám radši větší rychlost. Co to je zase tohleto? Au! Hele, on to zabil. Zabíjí ho to. Nevím, jestli mám plejtat. No, něco tam chcíplo. Hmm. Skáče jak pominutej. A furt vypadá, že je celkem funkční v celku. Už. Všechno radši vyházím. Au. Tak to jsem nečekal teda. Mě přetáh mečem. No to je škoda. Jsem mu naklepal zrovna tolik.
Už to vypadalo, že by mohl začít vybuchovat, ale on byl furt celý v celku. Tak se tady podepíšu na druhý místo, jo. Asi je za to méně bodů, když rovná lehčí obtížnost. No, tak to by bylo všechno. Tak nečekal jsem, že to bude jakováhle letadlovka. Čekal jsem nějaký, teda myslel, úplně původně jsem si říkal, že to má název na takovou letadlovku. Ale pak jsem si řekl, že na PlayStationu asi to nebude. Tam bude normálně nějaký skoro simulátor, arcadeový. Arcadeový skoro simulátor. To je zajímavý. Ale nakonec to byla letadlovka. No. A docela dobrá. Má tam hodně vychytávek. A protože já si tam můžu brát jiný zbraně jako v jiný hře. Akorát, že když umřu, tak ztratím jenom tu, kterou jsem měl zrovna vybranou. Což je zajímavá věc. Každá má několik levelů. Můžu si měnit za jízdy rychlost. Což je super, protože v těch hrách, kde si rychlost sbírám, je to docela naprot, když tam potom není a já ji třeba potřebuju, nebo tak. Takže v tomhle ohledu dobrý. Ty zbraně jsou taky zajímavé. Každá ta zbraň má jinou bombu vlastně. A ta bomba není bomba, ale je to nějaký ten energetický štít, který se využívá z těch koulí, který mám okolo sebe. A vybíjejí se a pak se automaticky nabíjejí. A ještě ke všemu ty koule, pokud jsem si dobře všiml, jak kolem mě rotujou, tak když trefí nějakou nepřátelskou střelu, tak ji zničejí. Takže to má víc funkcí. To je takový malej štít. A ještě to je energie vlastně zároveň pro ty bomby. Takže v tomhle smyslu dobrý. Ale myslím si, že je to hlavně o té jedné zbrani a o tom laseru, který teda se dost blbě pozicuje. To je asi naschvál udělaný, protože je tak dobrý, tak se s ním tak blbě míří. Že se míří přesně opačně, než kam já vlastně dám do jakého směru. Že já dám nahoru a on zamíří dolů. A když potom držím, tak už je tam zaměřený furt a nehybe se. Ale je zase díky tomu hrozně silný. Kor ještě ta jeho speciálka, ta je úplně mega silná, jo? Protože já tam můžu toho bose zabíjet, já nevím jak dlouho, hodně dlouho. Ale když mám tuhle tu zbraň a k tomu budu držet tu bombu, tak on umře prostě do pár sekund. Takže to je parádní. Jo. No a i kdybych se to víc naučil, tak ty bosse potom právě s touhle zbraní a s touhle speciálkou bych zabíjel mnohem rychlejš. Takže možná bych se dostal i za tohohle. Protože to hrozně moc pomáhá. No. A když je nenechám ještě rozblbnout, a aby tam používali všechny ty možný další útoky, tak o to je to potom lehčí. Training level ranking. Aha, to je jiný žebříček. Ale počkat. Tam jsem vůbec nebyl. No je to divný. No takže za mě dobrý. Ještě si tam můžu přehazovat levely. Ale stejně jako dobrý, ale mám k tomu výhrady. A hlavně ta nepřehlednost. Jednak zase lítají tam nepřátelé ze zadu. Je to tady sice pořešený, že si můžu, vždycky mám ty zbraně, které střílejí i dozadu, si můžu změnit. Ale furt je to takový otravující. Kor ještě u toho bose, který když vyjede zpátky ke mně úplně, a já musím být na druhé straně a střílet těma zbraněma dozadu, což jsou ty jediný. A on si do mě může, on se klidně otočí a pálí do mě vším, co má. Ale já do něj můžu střílet jenom touhle jednou zbraní. Musím čekat, až on se uráčí a půjde zase dopředu a já budu moct použít třeba, kromě toho laseru, ten bych tam namířit mohl dozadu taky, ale budu moct použít třeba ty naváděčky nebo cokoliv, čím bych ho normálně zabíjel. Takže to, a to, že lítají ze zadu, aspoň je to teda ukázaný, že předem se tam ukáže varování, že teď tam něco vyletí. Aspoň, že tak. No někdy i tak mě to zabilo, třeba ty zelený nepřátelé, co tam vždycky vlítli nějaký v tom prvním levelu nebo ve druhém levelu, kde to bylo. Tam mohlo to tam ukázat 10krát, mohl jsem to opakovat 10krát a oni tam vlítli vždycky tak rychle, že mě stejně sejmul. Snad po každý. A možná jednou, dvakrát, ne, no. No ale aspoň, že to s tím počítá, není to jako v jiných hrách, že prostě si někde v
klídku letím u kraje obrazu a najednou umřu a je po mně. Protože někdo tam vylít zrovna. A musím si to pamatovat všechno. Takže tady na to aspoň upozorňuji. No. Ale stejně bych to z toho odstranil. Prostě mají lítat jenom zepředu a hotovo. No potom v tom jednom levelu, jak se tam letělo dolů, tak tam to bylo nudný. Teda kolik tam bylo těch housenek? Asi 13. 13 housenek za sebou a nic jiného. Jenom jsem tam stál na místě, ani jsem se nejíbal, jenom jsem střílel. Tak to bylo jako o ničem. No. A obecně je tam dost často velký chaos. Třeba v tom lese. Ty houby a všechno, ty slizy, co tam lezou a tak. A když to člověk nestihne se střelit, když má nějaký menší střely, tak to je potom úplně mega. A hrozný bordel. A některé ty věci mě ani nezabijou, ale jenom jak ono to vyfoukne třeba z té tříkolky, nebo to nebyla vlastně tříkolka, dvojkolka, no. No ten traktor, co tam přijel. Tak on jednak házel ty modrý koule, což je zase, mohlo to mít jinou barvu, protože se mi to furt pletlo s těma koulema, co jsem měl okolo sebe, těma mýma. A hodněkrát mě to kvůli tomu zabilo. A ještě teda ty nepřátelé dost často, jako třeba tyhle zrovna, lítají úplně ke kraji obrazu, mně k čumáku, stejně jako ten traktorista. Že se tam ani nedá bejt, tady u těch třeba jo, ale ten traktorista mě přejede. A nebo ten boss, jak tam házel to oko, který mi přijede úplně před čumák a pak mě stejně se mě dotkne a zabije mě. A já musím prostě někam dopředu kvůli tomu. No ale... No a opičák. Takový zajímavý věci. Robotický opičák, no, který tady všelijak máchá. Ale zase jo, když mám tu obranu, tu bombu, tak ho můžu sejmout raz dva. A když to nemám, tak on tam otravuje skoro čtvrt levelu. A je docela nebezpečný, teda, že tam dělá takový všelijaký chmaty. A lehce mě zabije, no. No a ještě jsem chtěl říct u toho traktoráka, který tam hází ty modrý koule, tak ještě tam hází jiný zbraně. Nebo že by házal zbraně. Když někdo po někom hodí granát, hodí zbraň? Zbraní se střílí, ale granát je taky zbraň. A hází se. Voštěp je taky zbraň, jo. No takže když po mě hodí ty zbraně, no je to divný, jo. To divně to zní házet po někom zbraně. No nevím, no. Který vybuchujou, tak ty mě ale nezabíjejí. Teda nevím, co by se stalo, kdyby to ještě nevybouchlo a já jsem do toho naboural. To nevím. Ale když to potom vybouchne, jak to udělá plamen až úplně nahoru. Přes celý obraz. A když já jsem v tom plameni, tak mě to nezabije, ale odfoukne, odstrčí mě to nahoru. Klidně do nepřátelský střely zase. Ale to se mi moc nedělo a spíš mě to jen jako vyděsilo, že jsem se hnul někam, kde jsem předtím nebyl. A kam jsem ani nechtěl. No. A co bych k tomu ještě řekl? Tady to úvodní intro, to mi přijde takový úplně divný. Strašně chaotický, takový divně zubatý. A nic na tom pořádně není vidět. Nějaký divnostroje, kde ani není poznat, kde je předek, zadek, vršek, spodek. Tam něco dělají někde. Ale tohle je asi centrum toho nepřítele, toho Guardiana, kterýho mám zabít. Takže sem bych asi doletěl v posledním levelu a tohle bych rozstřelil na hadry. A já jsem se dostal akorát do čtvrtýho na konec. No. A co mě na tom nejvíc asi vadilo, byla ta nepřehlednost. No. Protože občas se tam stalo, že některá ta scéna je hrozně nepřehledná. A kolikrát jsem umřel, ani jsem nevěděl, co mě zabilo. Prostě najednou jsem vyboukal, bylo po mně. A u toho čtvrtýho bosse, byl to čtvrtý nebo třetí? Čtvrtý, myslím, no. To posledního, kam jsem se dostal. Tak jak tam to pozadí strašně rychle jezdilo, tak to hrozně znepřehlednilo celou tu hru. Ale pak tam byla fáze, kde se to pozadí zpomalilo. A to už bylo zase perfektně přehledný. Stačilo by jenom to takhle zpomalit a byl bych spokojený. No takže podle mě docela dobrá střílečka. Sice trošku chaotická a nepřehledná občas, ale dobrá. Na to, že to bylo teda 3D, takže jako z tohohle pohledu je to ošklivý. Jako všechny 3D takovýhle starší střílečky, jo, to je jasný. Kdyby to bylo normálně 2D, kreslený, no kreslený, jako prostě 2D grafika, to mohlo být mnohem hezčí. Ale mají bonus za to, že tam použili ten můj výbuch, takzvaný. To je takový ten
výbuch ve tvaru jako normálně koule, tak to tady není. Tak tady je ve tvaru takhle nahoru a takhle výkous. Takový L, krátký L, takový Wingl. To je ve spoustě hrách je takovýhle typ výbuchu. Takže já to vypínám a vylosuju hru na příště. Tak odečtu posílení platform. 28 se změní na 27, tak označím všechny a vylosuju platformu, ze který budu losovat. Tak co pak to bude? Mohl by to být klidně asi PlayStation třeba. Skoro, ale je to Amiga. A hlavně, ať to není nějaká německá hra. A ideálně ne nějakou novější, kde je aspoň něco hejbacího. Minule to byla hra, nějaká vojenská simulace, kde si polovinu hry člověk musel domyslet, ale byla docela propracovaná. Čekat, tohle nechci, tohle chci, tady to, nemohl by tady být jedno tlačítko, prostě jenom dát tam novej seznam a hotovo. Tady se budu půl hodiny čekat. Pořád tomu moc nevěřím, že to je opravený a že se to tam opravdu naplní, ale asi budu muset, protože to opravdu funguje. Jak to předtím nefungovalo, tak začal blikat kurzor jenom a nic se nestalo. Jako by bylo hotovo. A teď už to funguje. No. Je sice divný, že tam stránka nereaguje a říkám, že to funguje, ale je to tak. Takže zatím můžu říct, že tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A k tomu si vybrat platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, a nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka vylosuju hru z Amigy. 4D Sports Driving. To byly ty závody 3D, který jsem hrál potom na Linuxu. Ono se to jmenuje ještě Stunts na PCčku. A nebo je to podobný. A na Amize, když jsem to poprvé viděl, 4D závody nějaký auta. Aspoň myslím, že je to ono. Tam taková značka v úvodním menu. Jsem si myslel, jaká to bude super hra. No, to bylo jako nic moc. Žádný 4D to nebylo. No. Takže jdeme na hru. A Stunts to asi taky je trošku jenom podobný. To je zase promakanější. A uvidíme, až to někdy vylosuju. Scramble Spirits. Jo, takže to neznám. Znám jenom Scramble. Z hracích automatů. Tomu jsem říkal Scramble. Podobně jako Scanner se řekne Scanner. Ale dřív, když ještě nikdo nevěděl, co to ani je, tak jsem to čet jako Scanner. No, no nic. Takže Scramble Spirits. Jestli to má něco společného s tím Scramblem na hracích automatech, tak by to byla letadlovka, jestli lítá raketkou, střílí dopředu, doprava a hážou zároveň bomby dolů. Což teda na automatech mě to nikdy moc nebralo. A já jsem to snad hrál i na Commodore 64 nebo někde. A ještě je to, myslím, na palivo nebo co. Protože tam jsou palivový sudy nebo co to je. A když tou bombou to trefím, tak si doplním palivo. A když mi dojde palivo, tak co, tak umřu? No nevím. No. Každopádně tohle může být něco jiného. No. Rozhodně to teda nebude to samý, když je tam ještě to Spirits. Takže buď to bude letadlovka, anebo to bude úplně jiná hra. Ale předpokládám, že nic nového to nebude. Takže možná to bude ještě pod starší než rok 90. A na jedné disketě to odhaduju. Určitě jo.